hodina si užila, lítala jak blázen, takhle nahoru dolů. Taky bychom to se to naučili, viď? Ale pojď dolů, pojď. Dokola, dokola, dokola. Zatočila hlava. Jsem ba. No, chceš? Jo. Babi, ukáž to. No, musíš trochu rychleji, aby jí to bavilo. No moc si s tebou nehrajou, člověče. Ani vyskočit neumíš. Když se musí chodit na výcvik. Tak to stačí, pojď ženu, ne? Teď tak to pamatuj si, když jsem tady, že můžeš přijít dopoledne.